Ahoj všichni, já vás vítám u oficiálně prvního let's playe z městečka Smartville, které je nyní konečně na stažení a můžete si v něm hrát. Ale teď už chci, aby naše dvojice Adam a Frankie měli svůj domov, takže bychom jim měli najít určitě nějaký pěkný dům. A dneska budeme teda zařizovat, budeme se zabydlovat v novém prostředí. A já už jsem se na to strašně dlouho brousila zuby na tenhle natáčení, ale nebyl moc čas. A teď konečně mám náladu i čas. Takže super, a jdeme na to. Tak, vždycky, když simíci jedou domů z univerzity, tak bohužel jsou takhle po jednom, nejsou spolu. Ale dobrá zpráva je, že máme k dispozici 2x 20 tisíc, takže 40 tisíc a... Teď jenom přemýšlím, kterýho si Mika nastěhuje jako první. A nejspíš to bude Adam, protože se jmenuje Darwin a vlastně Frankie bude pak se jmenovat stejně jako on. Tak, a koukneme se, co máme k dispozici. Tak v mém městečku Smartville je celkem teda... Jsou to celkem dvě parcely prázdné, které jsou do 20 000 korun. Teda simoleonu. Tak, tady je za 19 782, ještě se přiblížíme tady. A tady 19 249. Tahle parcela je asi stejně velká, mám takový pocit. A mně se líbí, kde to je. Tenhle. Ten má možná větší zahradu, já nevím. Asi jo, on je to podobný. Ukažte. No, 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 tak asi sem. Se nastěhujem. To bude náš první domov. Budeme docela jakoby blízko tady toho centra. A nebo tady na okraji, že bychom se nastěhovali. To je těžký. Ne, já chci sem. Takže nastěhujeme Simíky sem. A časem je můžeme přestěhovat do jiného domu, nebo jim nový postavit, ale budeme hrát bez cheatu na peníze, že jo? Takže pohoda. A vítejte v našem novém domově. Takže, koukneme se na ten domek. Je to srub, takovej jakoby. A je v pohodě. Ten pozemek je poměrně velký, což se mi líbí. Tady se dá s tím hodně vymyslet, s tou zahradou. Máme tu i parkoviště. A vevnitř nic není. Tomu odpovídá i ta cena, že to je docela velká parcela, docela velký pozemek, ale není tam... žádný vybavení. Máme k dispozici pouze 218 simoleonů. To znamená, že my musíme nastěhovat Frankie, protože aby jsme měli vůbec na to vybavení. Frankie ještě nikde nebyli, takže ji nemůžeme zavolat, aby přišla na návštěvu. Tím pádem se vrátím zase zpátky do sousedství a nastěhujeme ji k Adamovi. To je asi jediné řešení, že jo? Takže jsem to mohla rovnou zkrátit, to je jedno. Tak já teď udělám střih a nebudem se s tím zdržovat. Tak jak můžete teď vidět, tak jsem je spojila. Jedlová třída 24A, Darwinovi, už jsou tam oba. A jdeme konečně hrát, teda. Tak, kde se vzala? Tu se vzala. Je tady Frankie a oba dva s Adamem mají docela blbý v oblečení. Francis je na tom dobře docela, no. Ale Adam má šílený model, takže to taky budeme muset pořešit, ale teď budeme trošku zařizovat ten dům. Tak, tady máme kuchyň, tady je koupelna a dva pokoje a tady je společný obývací prostor. To je docela v pohodě, ne? Abych možná tady vybourala tu zeď. Uděláme to spojený. Tak. A najdeme si nějakou pěknou kuchyň. A já tady mám svoje oblíbené sady kuchyní. Máme k dispozici 20 952, uvidíme, jak nám to vyjde. Tady je taková moderní kuchyň od Veranky, Vanadium, a pak tu mám nějakou ještě takovou, která je víc taková rustikální. Tohle je docela dobrá, to je vlastně konvertovaná z toho, ze Sims 3. A pak tu mám někde
A nechci zdržovat. Tady ta je moje oblíbená. To je co? New Vintage, no jasně. To je dobrá. To je taková jakoby venkovská kuchyň. Ale ještě tu mám jednu oblíbenou. A to je tahle. A to je Bonite, nebo jak se čte, Kitchen. No, a to zase nemá ten kuchyňský pult. Ten ostrůvek. Tak asi skončíme u týhle z té kuchyně. No. To je dobrá. Tak jo. A nemůžeme si zase nějak extra vyskakovat. A teď nevím, jakou barvu, jestli přírodní dřevo s bílou deskou. Asi jo. A nebo spíš dřevěnou desku a bílou kuchyň. Se mnou je to na dlouho teda, jo. Nesmím zdržovat. Nevím, jak bude vypadat tohle. To je dobrý, ale... Možná bychom mohli udělat barevnou. Tady moc barev není. To je ta krémová. Ne. Tady to dáme. Tu klasiku, tady tu. Já si musím zapnout svoje oblíbené cheaty a doufám, že se mi zase neobjeví pod tím videem komentáře, jaký jsem zadávala cheaty, jo. Protože všechny cheaty píšu do komentáře k videu, takže si to můžete přečíst. Tak. Tak, to jsou ty cheaty, které nám umožní víc možností při umisťování objektu, jak vidíte. A je to úplně skvělý. Možná bych ještě udělala jinou tu desku, ještě. Asi tuhle. Jo, to je ideální. Tak. Tady bych dala sporák. A tady ten, co patří k tomu, jo, ten bílej bychom mohli dát. To vyšlo, ne? Když si to takhle uděláme, to nepůjde. Bych ho chtěla uprostřed totiž. Potom s tím čítem se dá různě vyhrát. Ale jedna z dobrých věcí je u těchto těch sad kuchyní. Ten, kdo si stáhnul ode mě to sousedství, tak má vystaráno, protože tam jsou všechny cheaty. Teda všechny stažené věci. Tady ty poloviční jsou úplně bezva, tyhle. No, nesmíme moc utrácet, jo. Zase, jako máme málo peněz. Teď, jak stojí ta lednička, no docela hodně, jako. 1100. Máme tu dvě verze, pro základní hru a pro dodatky, takže tuhle lednici. Tak a to by jako tak mohlo stačit. Možná nebudem potřebovat tolik těch pultů zatím. A dřez je levný, ten je v pohodě. Takže si dáme dřez. A ještě myčku. A tohle je drtič odpadu. Tak ten dřez si dám sem. Sem si dám drtič a tady si dáme. Tady si dáme tu myčku a je to. A je to krásná kuchyň teda. Tady ta sada se mi hodně líbí. Je tu i digestoř. No a už jsme utratili hodně, no. Se musím krotit, takže jdeme nějaký levný stůl. Tak máme třeba tady za stovku. To by šlo, ne? Budeme přikupovat pak nábytek, až budeme bohatý a budeme mít víc peněz, tak to budeme přikupovat tak. Nějaký levný židle. Tak tady mám docela tohle, to je nějaká, to je novinka, to je konverze ze Sims 4, no to se mi nelíbí. Ale, co tu ještě máme? Tady tam, ta je dobrá. Třeba nějakou barvu. Třeba červenou. Nebo modrou. Tuhle. To zatím stačí, ne? Tři židle. Pak gauč nějaký hezký.
aby byl taky pohodlný, a tak nechcem za něj utrácet a nevím, kolik nám zbyde. Tak gauč necháme nakonec a dáme si tady osvětlení, to je důležitý. Tak zatím obyčejný, bych dala jenom tohle, tady do kuchyně a do koupelny. Tady na jídelní stůl bychom mohli dát něco lepšího. Třeba tohle. Ještě tady nad kuchyňskou linku něco na zeď. Tak, ještě tady. Taky moc moderní, co? Něco jinačího by tam nebylo. Třeba tohle. Ale víte co? Já bych si možná změnila tady. To takhle změníme trošku. Takhle, ta podlaha se mi docela k tomu hodí. A tady to. Si dáme nějaký dlaždičky, ne? Aby se to hodilo k těm židlím, tak asi tohle. Nebo zelenou? Ne. Co tu ještě máme? Tohle moc. Tady to. Nevím, jak to bude vypadat. Jako jo, no, dobrý. Tady to bych, to se mi tam docela líbí, ta béžová. Jestli to není moc béžový takový. Se mnou je to náročný. To je stěna originál ze hry, a ještě tu máme i jiný. Možná tahle, tahle. Já to zatím nechám, nebudem se s tím teď zabývat tak moc. A ložnice. Ložnici si dáme asi tady tu větší místnost. Nějakou postel, která je pohodlná. Tak třeba tahle je docela levná a zároveň je pohodlná, takže tu si tam dáme. Protože to mám vyzkoušenou, že se na ní s Jemíkům dobře spí. A nějaké hezké povlečení, když to už nic nestojí navíc, tak mám tady toho moc, nevím co dřív. Taky hrůzy. No, tahle zelenkavá je docela dobrá, že se to jako sladili do jedné barvy ten byt. Ze sranda s těma srdíčkama. Jo, a tahle je moje oblíbená, to jsme měli na těch kolejích, anebo tahle. Jo, to je super. A ještě určitě si změníme tapetu v ložnici, protože se tam nehodí. Abych tam dala nějakou veselější barvu. Třeba tohle. A ta podlaha by tam mohla zůstat. A tohle ta postel je taky z nějaký sady, kterou tady máme. Doufám, že moc nezdržu. Je, tohle taky pěkný. Taký obraz. Kolik to stojí? 142, to jde, ne. Mám to tady ještě jelena. Je, hele, ten jelen byl dobrý. Tohle je taky dobrý, to se tam hodí. Tohle, tohle. Já toho tam nemám toho jelena. Psací stůl? Ne, to je jídelní stůl. Si koupíme příště. Jídelní židle moderní. Nějaký dekorace, tady nějaký moderní lustro. Ten je dobrý. Si dám sem. Tak, hledali jsme tu sadu, ze který pochází ta postel. Takže jo, tady jsou nějaké zajímavé věci. Zrcadlo. To nic. Sideboard. To by se nám mohlo hodit do obejváku. Kolik to stojí? To je drahý. Ne. Takže. Kde je ta moje další oblíbená sada na tu ložnici do háje? No, ještě, že tam jsou ty sady, jo. Jinak byste nikdy kolikrát ani nenašli to, co k sobě všechno patří. Tady to. To doufám levný. Jo, to jde. A noční stolek. Si můžeme vybrat i barvu. Takže se můžeme popustit uzdu fantazie. Ale nevím, co se nám tam hodí. Třeba tohle. Tak, trošku bláznivý. Lampičku. Tu stačí jedna. To docela jde. A co tu ještě máme? Potřebujeme skříň.
Tak já používám tady ty IKEACky, protože jsou levný, poměrně dobře vypadají. Dáme si sem bílou. To je taky chabý. Ještě tady bychom si mohli dát takhle stará oblečení. Nějakou dekoraci. Ne, to jsem nechtěla. Když tak to vypadá. V pohodě ne, takový mladistvý byt, ale ještě koberec. By to nějaký chtělo. Ještě nějaký jednobarevný, ale. To tam vůbec ne, se nehodí. To je zase moc zelený najednou, ne? Tak tenhle. To je jedno, tak to jsou taky zbytečnosti. Tady si ještě je tady takový psací stůl, ten by taky šel. No my jsme si dali sem do obejváku. A k tomu k stolu si dáme židli. Protože tady je to taky chabý, tady musíme dát jinou barvu, tady to uděláme nějaký barevný. Jo, třeba tuhle žlutou. Uděláme si to také na tyhle stěny a na ty ostatní stěny dáme třeba béžovou. No, aspoň něco. Tady je málo světla tady v tom rohu. No. Nějakou židli k psacímu stolu, která není moc drahá. A tak třeba tuhle. Možná tu barevnou, co? Tu žlutou, to je jedno. Jako, já ten dům pak stejně budu asi předělávat. Podíváme se, jestli nemají v inventáři počítač. Mají, takže paráda. Dokonce tady máme nějaký věci. Ty jo. Diplom. Si dáme sem na zeď. Adam má taky diplom. Dokončená škola. Tady pochlubíme v obejváku. Dáme si také pod sebe. Pak tu máme květinu z jejich rande. A Franky tu má ještě kosmetický stolek. Můžeme dát sem. Banány, to nic. Dokonce úkoly, který už nepotřebuje. A z toho vítěze kulinářské soutěže se nám bude hodit taky na výstavku k psacímu stolu. Tady mám taky vzpomínky u toho psacího stolu. Tak. To by zatím stačilo. Tak a teď. Tady ještě jen bude málo světla v tom obejváku. Tak ten gauč vymyslíme. Možná bych dala tenhle ikeácký. Tím nic neskazím. Nějakou lenošku k tomu. Tohle jsou drahé věci. Jako my si to můžeme dovolit ve finále, no. Máme docela dost peněz. A jen tam dám lepší gauč. Kolik stojí tenhle? Ten není tak dobrý. Tady ten. Nějaký z těchhle těch, ty jsou moc pěkný. Tenhle. Ještě tu barvu. Nevím, jestli... Bílá ne, černá taky ne, béžová ta splývá, žlutá, červená. Tahle modrá by se tam hodila. Tudle. Teď to je taky provizorní. Kdybych to nezařizovala ve videu, tak si s tím dám víc práci. Tady vyřešíme problém s osvětlením částečně tak, že si sem dáme nějaký stojací lampy. Tady nějakou ještě lampičku.
Tohle dáme sem. Tak budeme potřebovat nějakou knihovnu a televizi. Zatím tohle, takhle to bude stačit. Mohli bychom udělat nějaký koberec. Já nevím. A tady na konci mám nějaký postahovaný. To bude moc, takový modrý všechno. Když se na to asi vyprnu. Ty kytičky jsou hezký, ale to se tam jako nehodí, že jo? Tyto kytičky. Tak spíš nějaký koberec, co je tady. Kolik tady toho mám? Jako sehnat kvalitní koberce. Tohle je hrozný, ty okraje. Sehnat kvalitní koberce ke stažení je docela těžký. To je jeden z mých oblíbených, ale ten takovej divnej. Ne, necháme to. Ještě stolek. To je moc velký, tohle se mi nelíbí. Tohle. Tomu chybí textura. To je divný. A předtím to fungovalo. Tohle je moc bílý. Ten si tam dáme. Nějaká dekorace. Tady chybí okna. No jasně, protože jsou to takový tmavý. Tam jako dáme nějaký normálně francouzský okna. Aby taky viděli ven. Normálně tam něco prdnu. Nějaký pořádný okno. Nějaký hezký okno. Jo, tohle je dobrý. Když se nevím, jestli tam úplně hodí, jo. Že máme různý barvy dokonce. Aspoň to ten prostor rozzáří, jo, ale tam bude víc světla, a ty, možná tyhle ty, tam dám ty dřevěný. No, dobrý. To je paráda. To jako nevypadá to tak špatně, ne? Ty okna tady takhle. No, to je v pohodě. To je takový modernější byt, není to klasický srub. Tohle to nic, to zatím řešit nebudu. Myslím, že hlavně musíme taky koupit telefon, když máme mobilinu. A zařídit si koupelnu. Takže záchod, dáme pod okno. Vedle dáme umyvadlo, dáme si tady sprcháč. Vanu taky. A už budeme skoro muset přestat utrácet. To je vanu. Sprcháč. To se tam nehodí. Dáme tenhle klasický ze hry. Tím pádem umyvadlo bude tady. To se docela rozšoupla, co? Až docela hodně, jako. Takže koupím zatím tohle obyčejné umyvadlo. A zrcadlo a končíme. A potřebujeme jim najít práci. A vydělat nějaký money. Na první nájem a tak. To je nějaký normální zrcadlo, bože. Já už nevím, který používám nejčastěji. Jakož tohle. Že to, u těch zrcadel je blbý, že některý jsou moc nízko. A nejdou posouvat. Tohle velký, prdíme na to. Tak. Chybí nám někde osvětlení? Myslím, že ne. Hrajem. Rozsvítíme všechno. Jo, je to osvětlené dobře. Taky chybí, tu knihovnu jsme chtěli ještě. Jako obyč. A malířský stán koupíme. Tak, knihovna, malířský stán. No a 2251 zbývá. Super. Tak co, jak se ti to tady líbí? No, nic. Žádný emoce. Adam se zkoumá ptáky, no to je výborný. Vy se dejte tady pořádně dokupy. Obejmout romanticky.
políbit romanticky, samá romantika. Muchlovat se. Prosím tě, nekresli teď. Docela se mi to tam líbí, ten prostor. Amelíko! Když si tady změníme ty, tu tapetu, to se mi nelíbí, jak to je. Možná právě ta do modra by tam mohla být. Takový jiný odstín. Tohle je hezký. Jak to má ten vzor? Tady to. To je taková struktura, jako když se kouknete zblízka, jako omítka. A ta žlutá je bez toho okraje. To já jsem hrozná, co? Ta žlutá je bez toho okraje a to chci nahoře ten okraj. Zatím necháme. Tahle žlutá je pěkná s těma ťuplíkama. Že jo? A k tomu ta modrá s ťuplíkama, no to už by bylo moc. Necháme to takhle. Víš, to tam mají takový prázdný. Trošku, ale to životní prostředí mají dobrý. Tady. Tak co vy dva? Já bych je ještě nezasnubovala, protože to vždycky zase moc neuspěchám, ale najdeme si práci, snů. A Francis chce být ředitelem CIA. A jdeme najít práci a nebudeme čítovat. To je zpravodajská služba. Nic, architektura nic, zločin nic, obchod nic, vývoj hry, hledat znovu nic, bože. Hele, další počítač. A tady je nějaký chrt na návštěvě. Taky by mohla přijít nějaká návštěva, abychom se přivítali s našima sousedama. Adam vaří, co to vaříš? Ty si děláš nějakou blázninu. Kapréze. No, salát udělal. Yes. Tak se jděte najíst. Máte hlad. Taká romantika. První jídlo v novém bytě, to si musíme vyfotit. A ono jí není moc do obličeje. A tohle bude docela pěkný snímek, až na ty bobliny nad hlavama, který si můžu klidně vymazat, ale já na to seru. Pardon. Teď jsem právě zkoušela natáčet nějaký záběry pro video, tak jsem natáčela a požila jsem ty cheaty, abych vypla ty plamboby nad hlavama a ty bubliny a všechno, ale teď se mi to dělat nechce, na to hraní, to je blbost. Tak, odložit zbytky ty ledničky. Hlavně oni se vykecají tak dlouho, že mají furt hladaný. Ještě Adam si může najít práci vlastně. A on chce být kapitán hrdina. To tam zrovna není v nabídce, co? Ještě můžeme podívat do novin. Tady nejsou noviny? To je divný, ne? Máme někdo čaj znovu. A nebo jsem slepá. Já myslím, že tu nejsou. Ani a sousedi nepřijdou, nebo co? Hele, už jsou tady. Super! To jsem právě chtěla, aby se začali seznamovat s těma místníma. Tak máme tady Joe Harryho von Bagnera, který je místní boháč. Taky starousedlík, pak tady máme Ninu Greenovou, takovou mladou holku. A Henryho Steela, který tam má velkou rodinu ve Smartville a velký farmářský dům. Tak to jsou taky zajímavé postavy. A tady s dětkem se zrovna vykecává. Měl by se převlíknout, já nevím, jestli má na výběr něco lepšího. Oh. Ne, ty vogo. Kaluta
samý, ale najdi si radši práci. Nic, to je to samý, nic, ok. Možná, že si zatím budeme muset najít práci v jiném oboru, co? Co děláš, si hraje ve vaně. Vypnuli telku. Pozveme lidi na jídlo. To nejde, jo? Tak se tady seznámíme se sousedkou, ne, neblbni. Srdečné oběti, pusu pusu miláčku, vlácnutí. Vtip. No, s tím latím von Bognerem není moc sranda, ale ty jí se líbí, no to je děs. No a jemu se líbí ta Nina. A potřebujeme kamarády. Kvůli práci taky. Ještě seznámit tady s tím týpkem. To jde pomalu, ty stají. My stají nemají nějaký odměny. Nic. Tady akorát Franky má jeden bod. Dáme život luxusu. To pomáhá při práci. Jo, a my máme docela dost bodů ocenění za aspiraci. Takže bychom si mohli koupit strom na Simoleony. Kam ho dáme, aby nám ho nikdo neotrhal? Sem, takhle. A budeme mít tady do ložnice přístup. Ježiš, co to je? A ty mě budeš dlouho štvát. To nejde, jo? Proč to nejde? To je jedno. Dáme to sem, ty dveře. Tak, dáme si umožnit stupeň členům domácnosti, tady máme ten stromeček schovaný. A ještě si můžeme něco koupit? Třeba výřivku, to je za 20. Taky mohli. I když nepotřebujeme tu romantickou, ale tak co, jako výřivka je dobrá. Ale tvar mládí taky nepotřebujeme a nádobití ještě tady to. Nám to bude pěkně hyzdit zahradu. A víte co, my jsme si se mohli dát nějaký vstup na zahradu, tady nějaký dveře. Tady. Já furt něco předělávám. Tak. Takhle sem dáme dveře. My chceme, aby mohli rovnou z kuchyně jít ven. A tohle to je taky debilní. Tyhle dveře, to je taky neviditelný. Takže tam dám klasicky tyhle. V hnědý barvě. Tak, dobrý. To vypadá normálně. Takže můžete vyjít přímo ven. A tady je výřivka. Tak. A... Ty stahy jsou docela nadlouho. Tak si chvíli popovídejte, kdo na potřeby. Tak jsou na tom dobře, Adam má ještě hlad a... by si mohl dát něco k jídlu. Tak co, už jsou přátelé, to je doba. Pobít. To no, přibývá potom rychle tady. Hele, on čas za ním na záchod, to je debil.
Tak si pojďte pokecat na podlaze, to je moderní. A on tady trhá partu a dívá se na telku. A venku je strašná bouřka opět. Já doufám, že mi nebude zase hořet zahrada nebo něco takového, jako se mi vždycky stávalo. Teď nám ty stají na video rychle. No, za chvíli jsme kamarádi. Tak zase tak rychle to nejde, no. Já nevím. Zaj skáče přes švér lodě, dajo. To je super. A ty jsi taky ještě dokončí ten vztah, ať jsou přátelé, bože můj. Drby. Společné zájmy pomlouvat, no jsem zvědavá, jako, koho bude pomlouvat. Nejspíš tohle, ten s tím, je, s tím profesorem je nepřítel. Tak se rozlučte s dětkem. A tady staň, to, že on chtěl pomlouvat a jí se to nelíbilo, nebo co? Tak aspoň, že jsou kamarádi. Ty jo, to bylo hrozný. Tak otrháme si Moleonu. No tak máme aspoň za kamarádku tu Ninu. A Franky má kamarádku ještě tady z vešky. Dvě kamarádky, no a jinak jako v pohodě. Ale nějakou tu práci by si najít mohli. Tak počkáme, až bude po půlnoci a koukneme se na nový nabídky práce. To by šlo. Tak. A teď ještě mají hlad. A dám dost, teda. Takže se umeje a mezi tím Franky udělá jídlo. Podával k večeři. Něco pořádného, třeba hamburgery. Tak dělej. Tak potíst. No a zase budou vykecát 3 dny, tyjo, tady u toho jídla. Takže ty vás oddělíme. Ty půjdeš do koupelny. A ty se najíš pořádně. Tak dělej. Yes. Až to dojíš tady po Franky. Mňam, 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 mňam. Ne. Uklidit a ty si dáš talíř ještě. Tak, hezky jste se mi vystřídali, teď se oba krásně nají. Žádný vykecávání, žádný zdržování. Takhle. Na záchod. Teď do postele odpočívat. Ty taky odpočívat. Super. Ty na to vlítnou. A dobrou noc. A krásně, a v 10:30 už spí. To je nádhera. No. A až se vyspí, tak zkusíme najít tu práci a já bych to pak ukončila tenhle díl, protože mi to přijde už dlouhý. A budu se těšit na příště, no. Ještě teda chci dodělat to zaměstnání, aby měli. Takže první den v našem domečku ve Smartville v rámci teda velkých úprav a zařizování. Tady bychom měli dát ty hamburgery do lednice. Tak, super. Najdi si tu práci. Nic. Zábavní průmysl, armáda. Zdravotnictví. Nic. Doháje. Tak moment. Máme docela dobrý, tak si najdeme nějakou jinou práci zatím. Tohle není nic moc. Herec malých rolí, za 714, to jde ještě. Armáda, člen kontrarozvědky. Zdravotnictví na pořici lékař, 770, přijmout práci. Takže Adam je doktor. A žádný hraní, protože díky tomu, že máme univerzitní vzdělání, jsme získali vyšší pozici, ale musíme si doplnit tady ty body. Sakra, kdo to byl?
Zvednout popelnici. Ukliďte to, najmeme si služku. A zavoláme si. A najmeme si služku. Protože si to můžeme dovolit, tam je to dost levný. Si to vypni. A Franky si najde tu práci. A že ona chtěla zpravodajská služba, že jo? Jo. Hledat znovu. Herečka vedlejších rolí za 1155? To je dobrý. Nic. Záchranářka, nic. Hvězda. Takže my si najdeme tu práci u filmu. Zábavní průmysl. Herečka vedlejších rolí, ano. Tyjo, máme dobrou práci. A to bude mít peněz jako šlupek. Super. Jo, by to takhle bylo jakoby v reálném životě, jo. Že automaticky s vyšším vzděláním byste automaticky měli takhle to. No, tak to bohužel tak jako většinou není, ale někdy jo. A Rem udělal volský voka se slaninou. To je maniak, ten vždycky začne vařit, jo. Tak. Takže, já bych se sama rozloučila, tady vyženeme ještě čokla. A příště budeme chodit do práce, vydělávat prachy, budovat si kromě kariéry tak i vztahy, přemýšlet u budoucnosti, podíváme se na nějaký pozemky ve Smartville, abyste se to tam víc prohlídli. Já se moc těším na příští natáčení a na vaše ohlasy na tenhle ten díl, na tohle video. A budu moc ráda za jakýkoliv lajky, komentáře, názory, případně odběry. Takže já vám moc děkuju, mějte se krásně, ahoj!